Nejúspěšnější česká travesty skupina Techtle Mechtle a Kočky v novém pořadu kabaret Šulin Růž zamířila opět do Hlinska. Oblíbená travesty skupina Techtle Mechtle a Kočky se představila publiku 24. března o 19 hodin v divadelním sále. Jejich představení se těší za poslední roky stále větší oblibě a proto připravují vždy dva nové pořady ročně. V novém zábavném pořadu si přišli na své nejen milovníci tance, ale také dobré zábavy a legrace s oblíbenými tvářemi Dolores, Catherine, Jeanou, Sašou a Nairou. V osobním životě jsou to Lukáš, Martin, Jirka, Alexandr a Nikolas. Ptáte se, zda žánr travesty show patří do divadla? V podání skupiny Techtle, Mechtle a Kočky rozhodně ano. Už ve starověkém Řecku hráli v divadle ženské role výhradně muži. Také představení nejúspěšnější české travesty skupiny nejsou klasickou travesty show, zaměřenou na parodii zpěvaček, kterou můžete znát z restaurací či jako doplněk plesu. Jsou skloubení muzikálu, tance, choreografií, klasické činohry, zábavného pořadu a travesty show, navíc ještě s největší výpravou kostýmů v Čechách. Mohli jste se přesvědčit, jak snadno se z pánů Lukáše, Martina, Jirky, Nikolase a Alexandra staly známé zpěvačky, které při svých vystoupeních parodují. Pořad je parodií na známý kabaret Moulin Rouge v Paříži a zaujal diváky nejen velkou jevištní scénou a tancem, ale také více než 70 výpravnými kostýmy a vtipnými scénkami. Společně s nimi jste měli možnost nahlédnout také do zákulisí a příprav každého divadelního představení či velké show a podle obrovského potlesku bylo znát, že se představení líbilo a diváci se těší na další.